Následující dotaz je odkud? Tomáš, dobrý den, se ptá na chatu. Můžete vysvětlit vaši návštěvu schůzky v Bilderbergu a co říkáte na to, že se tam vytáhl z klobouku nikým nevolený Herman von Rompuy, který pak zaujal místo prezidenta Evropské unie. Neměly by být tyto schůzky mocných více transparentní? Tak na to tady bylo také vícero dotazů, pane předsedo, na tyto vaše aktivity. Ach, to jsou spiklenecké teorie o Bilderbergu. Bilderberg není žádná spiklenecká skupina, která řídí svět a taky nevynalezla belgického premiéra Van Rompuye, nejbrž ten belgický premiér uznávaný za svou schopnost vytvářet kompromisy, v čem se osvědčil v belgické politice. Premiéři, ty hlavní svoje napsaná pravidla Evropské unie je, že když jeden čelný představitel, v tom případě tedy předseda té Evropské unie, tedy lidově řečeno prezident, je z malé země a konzervativní zaměření, bo on patří té lidové strany evropské, tak musí být ten minister zahraničí z velké země a sociálně demokratického, laboristického zaměření, což je Lady Ashton. Tudíž tím byly stanovena ta pravidla. Trošku nám utíkáte, Bilderberg, pane předsedo, z té otázky. Ano, Bilderberg, to je jenom jakési neformální setkávání vysoce postavených lidí. Kde mají vynikající přednášky, diskuse na vysoké úrovni, kde jsem s radostí poslouchal, ale žádné rozhodnutí nepadávají. To je pouhá iluze, to je spiklenecká teorie. Vznikla z toho, což je pravda, že tam spousta vlivných, zajímavých a bohatých, ale velmi inteligentních lidí setkává. Ale to není grémium, kde se dělají rozhodnutí. Já jsem byl tam dvakrát v životě, pokaždé to bylo přínosné, protože jsem spousta lidí nových poznal a spousta dobrých přednášek slyšel, ale toť vše. Takže nevznikají tam nějaká právě neformální rozhodnutí, na základě kterých. Tak se lidi ptají, jestli činnost tohoto uskupení má nějaký vliv třeba na Českou republiku. Byly tady právě ne. Takové dotazy diváků. Opravdu ne. Pro většinu čin by nebo jako zase taky ta Česká republika tak strašně zajímavá není. Proč to podle vás vyvolává tedy tolik zájmů, spekulací, těch teorií? Objevily knihy už v Americe před 20 nebo lety, které viní Bilderberg, že je to uskupení mocných, bohatých a podobných, kteří usilují o vládu světa, kteří chtějí nastolit nový světový řád a tak dále. Což jsou ovšem veliké pitomosti. Podíváme se na další dotaz.